Každá buňka ve vašem těle je živá bytost, která je na vás závislá. Jste zodpovědní za každou z nich. Pro každou buňku ve svém těle jste Bohem. Můžete jim poskytnout všechno, co potřebují. Můžete je milovat, nebo k nim můžete být zlí. Buňky ve vašem těle jsou vám věrné. Pracují pro vás v harmonii. Lze dokonce říci, že se k vám modlí. Jste jejich Bohem. To je absolutní pravda. Jak s tím naložíte? Řekněte svému tělu, odpusť, ale opět o tebe začnu pečovat. Vztah mezi vámi a vaším tělem, mezi vámi a všemi buňkami, které jsou na vás závislé, může být tím nejkrásnějším vztahem. Vaše tělo a všechny tyto živé bytosti jsou dokonalé ve své polovině vašeho vzájemného vztahu. Druhou polovinou je vaše mysl, Tělo pečuje o svou polovinu vztahu, ale vaše mysl tělo zneužívá. Vaše tělo chce přijímat všechnu lásku od vaší mysli, ale mysl říká: Ne, nelíbí se mi tahle část mého těla. Podívejte se na můj nos, můj nos se mi nelíbí. A co moje uši, jsou příliš velké? Moje tělo je příliš tlusté, moje nohy jsou krátké, mysl si vymýšlí všechno možné. Naše tělo je dokonalé, ale my máme všelijaké představy o tom, co je dobré a špatné, krásné a ošklivé. Jsou to představy, ale my jim věříme a v tom je náš problém. Díky své představě dokonalosti očekáváme, že naše tělo bude vypadat určitým způsobem a chovat se určitým způsobem. Ačkoliv nám je tělo věrné, my je odmítáme. A když naše tělo nemůže něco udělat, alespoň se snaží. Podívejte se, jak zacházíte se svým tělem. Jestliže odmítáte své vlastní tělo, co od vás mohou očekávat druzí lidé? Jste-li schopni přijímat své vlastní tělo, můžete přijmout téměř každého a téměř všechno. Chcete-li si vytvořit vztah, který vás dovede do nebe, musíte přijímat své tělo. Musíte své tělo milovat a dovolit mu být tím, čím je. Musíte mu dovolit dávat a přijímat beze studu, neboť stud je jednou svorem strachu. Nejde o to, zda jste krásní nebo ošklivý, vysocí nebo malý, hubení nebo tlustí. Nejde o to, zda jste úžasní. Procházíte lidavem lidí a všichni vám říkají, jak jste krásní. Můžete jim říci, děkuji, vím to, je vám to jedno. Ale není vám to jedno, když nevěříte, že jste krásní a někdo vám to řekne. Pak se zeptáte, jsem opravdu krásný? Tento názor vám může polichotit a to z vás dělá snadnou kořist. Myslíte si, že právě to potřebujete slyšet, protože si myslíte, že krásní nejste. Nejdůležitější však je váš vlastní názor, nikoli názory druhých lidí. Jste krásní, ať už vám vaše mysl říká cokoliv. To je fakt. Nemusíte vůbec nic dělat, protože už máte všechnu krásu, kterou potřebujete. Nikomu nic nedlužíte. Druzí mohou vidět, co chtějí, ať si druzí myslí, že jste krásní nebo ne. Pokud si uvědomujete svou vlastní krásu, jejich názor vás nemůže nijak ovlivnit. Krása není nic než pojem, nic než víra, ale vy tomu pojmu můžete věřit a proto zakládáte veškerou svou moc na kráse. Čas plyne a vy pomalu stárnete. Nejste už tak krásná, jako jste bývala, a najednou se objeví nějaká žena, která je krásnější. Je čas na plastickou operaci, protože si myslíte, že ve vaší kráse spočívá vaše moc. Stárnutí vás začne bolet. Ach, moje krása odchází. Bude mě manžel milovat, když už nejsem tak krásná? Přece kolem sebe vidí ženy, které jsou krásnější než já. Všichni se bráníme stárnutí. Myslíme si, že staří lidé nejsou krásní. Tento názor je všem naprosto milný. Krásné je novorozené dítě, ale krásný je i starý člověk. Problém je v tom, jak vnímáme, co krásné je a co krásné není. Máme všelijaké představy, které omezují naše vlastní štěstí, a nutí nás odmítat sami sebe i druhé. Chápete, jak nás tyto názory omezují? Jste takový, jaký si myslíte, že jste. Nemusíte nic dělat, stačí být tím, čím jste. Máte právo cítit se krásní a radovat se z toho. Můžete si vážit svého těla a můžete je přijímat takové, jaké je. Nepotřebujete, aby vás někdo miloval. Láska přichází z našeho nitra. Láska žije v našem nitru, ale my si to neuvědomujeme. Krásu kolem sebe můžete vnímat jen tehdy, když vnímáte krásu, kterou máte ve svém nitru. Všichni máte určitou představu o tom, co je krásné a co je ošklivé. A jestli se vám nelíbí, jak vypadáte, můžete změnit svůj názor a změní se váš život. Vypadá to jednoduše, ale není to snadné. Ten, kdo ovládá názor, ovládá sen. Až snílek začne ovládat svůj sen, stane se sen uměleckým dílem. Indové provádějí tyto rituály pro různé bohy a bohyně. Klaní se svým idolům, přinášejí jim květiny a zahrnují je láskou, protože tyto idoly představují Boha. Každý den můžete nabídnout zbožnou lásku svému tělu. Když se sprchujete, když se koupete, zacházejte se svým tělem s úctou, vděčností a láskou. Když jíte, ukousněte sousto, zavřete oči a jídlo vychutnávejte. Jídlo je ofertou tělu, které je chrámem, v němž žije Bůh. Dělejte to každý den a ucítíte, jak vaše láska k tělu roste. Představte si, jak se budete cítit, až budete zbožňovat své tělo. Až sami sebe přijmete bez podmínek, budete nesmírně šťastní. Tomu se říká sebeláska. Není to projev vlastní důležitosti, neboť se chováte ke všem ostatním se stejnou láskou, stejnou úctou a stejnou vděčností. Umíte si představit, jak dokonalý je takový partnerský vztah? Když se rozhodnete vytvořit dokonalý vztah mezi sebou a svým tělem, naučíte se mít dokonalý vztah s každým člověkem, včetně své matky, svých přátel, svého milence, svých dětí a svého psa. Máte-li dokonalý vztah ke svému vlastnímu tělu, vaše polovina jakéhokoliv vnějšího vztahu je naplněna. Úspěch vašeho vztahu už nezávisí na vnějších okolnostech světa kolem vás. Lze říci, že oči jsou projevem vašich pocitů. Vnější sen vnímáte očima. Když jste rozlobení, vidíte svět kolem sebe očima hněvu. Když žárlíte, vidíte svět kolem sebe očima žárlivosti. Když se díváte na svět očima vsteku, všechno vás rozčiluje. Když se díváte očima zármutku, budete plakat, protože prší, protože je kolem vás hluk, protože se vám nic nelíbí. Dešť je dešť, není co posuzovat ani vysvětlovat, ale vy vnímáte dešť podle toho, jak se právě cítíte. Jste-li smutní, vidíte očima smutku, takže všechno, co vnímáte, je smutné. Díváte-li se očima lásky, vidíte všude jen lásku. Stromy jsou stvořeny s láskou, zvířata jsou stvořena s láskou, voda je stvořena s láskou. Díváte-li se očima lásky, můžete se spojit s dalším člověkem a váš sen splyne v jeden. Díváte-li se očima lásky, splynete s ptáky, s přírodou, s lidmi a se vším kolem sebe. Potom se můžete dívat očima Orla, nebo se můžete změnit v jakoukoliv životní formu. Skrze svou lásku se spojíte s Orlem a stanete se křídly, stanete se deštěm nebo mraky. Abyste toho byli schopni, musíte se zbavit strachu a musíte se dívat očima lásky. Musíte posilovat svou vůli, dokud nebude dost silná, aby se spojila s cizí vůlí a splynula s ní. Pak máte křídla. Nebo jste větrem a můžete letět, kam se vám zachce. Můžete odfouknout mraky a začne svítit slunce. Taková je moc lásky.